Zdravím všechny nepřítomné. A Ondro, já to šle kameru, já udělám Točíme video číslo 0001. Vítací video na chatě v Libni Ondřeje Charváta. Hvězdné datum 3675. Přesně tak. Máme tu hvězdné složení všech přítomných hrdinů. To jsem já jsem Alan. Jsem hrozně dobrý. Čus prostě. To nezajímá, ale. Já umím rapovat. Tak Jsem dobrý rapor. Jo, mám pivo, jo, piju pivo, jo. Jsou tady arašidy, jo, a já se z toho pošídy. Máme tu balónky. 3. Teď Ferda něco řekne. Můžu? Můžeš kouřit. Já teď tahám. Já piju pivo, což je všechno. Asi tak. Teď bych chtěl pozdravovat všechny mý kámoše. Ahoj. Všechny ašáky. Všechny ašáky, nevím, co to znamená. Co hrajou Aše? Potom bych chtěl pozdravovat, zvlášť bych chtěl pozdravovat Sebastiána a Adama, kteří tu s námi bohužel nejsou. Most epic Ahoj. party ever. Ever, bitch. Postí to na YouTube, pošli jim link. Tyko, až už tak dobrý. Na YouTube, tyhle, to bychom tam zaklepili, co tady zaklepili. Ne, tam dáš privátní video a No. Já nevím, co vám tak říct. Dej tam nějakou bam tam, bam. Kde seš, jo. A já do tebe hodím arašít a bude tam bam. Nehraje muzika. Chyba. Mňam. To se hodí. Ale... Už zase jdu. Jo. Tak, teď se můžete dívat, jak to tu probíhá, abyste nám mohli trošičku závidět. Fuck you! Já tam nejsem mluvil. Prdel! Pivo! Můžeš, já jsem zvedá hlava. Ne, si ne. Já chci další vin, já potřebuji vin, já jsem našel 5 celých arašidů, to je vin plné. Pozor, máme tu další vyklazené pivíčko. A to je nagrilovaný, Jo, grilování, Úplně maso. počkejte. Ty zbávek, jistě, ale ne, ty vole, to bude do televize, podle mě. Check it out, jo. Rozumíš? Kuřecí křídla marinované gurmán. Ještě tak se taky dostávám, že to? Kuřecí lístky marinované s pepřem. Akcia hlavně, akcia. Gurmán. Gurmán. Dáme nějaký box, tady box. Aha. Počkej. Hostica za 7 korun. Velké balení. Většinou to tam bude husté, když to bude mít reakce. A to jak z remixu. Arašídy. Teď to srát, Ondro, to je prdeli. To je v prdeli, protože Tady se nesere, protože... Já si useru, jo. to je prozatím konec videa číslo 0001.